Takže zdarec, vítám tě u dalšího videa. Dneska máme 18. prosince a má být vůbec nejteplejší den snad v celém prosinci, jelikož teploty odpoledne mají dosahovat až 10 stupňů. A já si myslím, že dneska bude ten vhodný čas udělat si už nějaký ty úkony z harmonogramu, což znamená pokap kyselinou šťavelovou a také přesun několika včelstev. Myslím, že dneska na to léčení už je takový hraniční den, protože poslední týden byly ty teploty fakt jako mírný, pohybovaly se kolem 5 stupňů a je možný, že už některé včelstva začaly plodovat. Takže si myslím, že dneska už je fakt jako takový poslední den a nejvhodnější den, kdybych to mohl udělat, takže to udělám. A taky si v první řadě zkontroluju, jak na tom vlastně ty včelky jsou, protože jsem tady měsíc nebyl. Nevymetal jsem mrtvolky vůbec nic, nemám přehled o tom, jestli mi třeba některý včelstvo nebo oddělek padnul. Takže vůbec první věc, co udělám, je, že si nakouknu podvýko u každého úlu a podívám se vlastně, jak na tom jsou, jestli tam vůbec jsou. Další věc, což bude taková spíš zajímavost, tak jsem byl teď pár dní ve Francii, ve Štrasburku a schválně jsem tam pozoroval cenu medu. Zapadl jsem do takového krámku na okraji města, nebylo to vůbec v centru a překvapilo mě, že nejdražší med tam byl lesní, který dosahoval. Oni tam měli jenom půl kilovky a čtvrt kilovky, jo, kilovky jsem nikde neviděl. Ale za půl kilo lesního medu bylo 15 euro. A potom jsem zapadl ještě do supermarketu, do vůbec největšího supermarketu, co snad ve Francii je. Mám pocit, že se to jmenuje ten supermarket nějak Leclerc, nebo takhle nějak. A představ si prostě 10x větší Kaufland, jo. A taky jsem tam šel najít med a půl kilo vesměs toho stejného medu tak stálo 10,5 eura, tudíž kilo nějakých 21 euro. A je zajímavý, že co se týče ostatních potravin jako sírů, pečiva, salámu a tak, tak tam bylo všechno takové polovic levnější než to, co máme tady v Česku, což je takový prostě zajímavý, no. Ale je to tak. Potom ještě co se týče úplně vánočních trhů v centru ve Štrasburku, tak tam jsem viděl půl kila lesního medu za 25 euro, což už je samozřejmě jako přepál, to je cinkačka. Jo, ale takhle se pohybují ceny medu ve Francii. A nebudu to zdržovat, jdu se podívat teďka pod jednotlivý víka. Takže v první řadě si zkontroluji včelstva, které mám na dvou nástavcích. Tyhle mám jenom tři, tady mám dvě, tady mám jedno. A potom půjdu postupně po těch oddělcích, jo, ty mám tady. A nakonec si zkontroluji tady tyhle dvě plus tamto úplně vpravo, kterým říkám mrzáčci, jsou tu takový, tomu se ani nedá říkat oddělek, byly to zálohy vytvořeny koncem srpna, potom k tomu řeknu víc. Tak, tady mám první dvě včelstva, nevidím sice chumáš, ale jsem si jistý, že tady jsou a poznám to podle tady té sražné vody. Jo, můžu si všimnout, že tady mají nahoře i spoustu zásob, takže zkrátka sedí někde dole, teďka je dokonce i slyším, zkusím to k tomu přiložit. Nevím, jestli to půjde slyšet. A tady je vlastně situace úplně stejná. Jo? Sice nevidím, ale vidím tady vystráženou vodu, což mě signalizuje, že tady včelky jsou, ale zkrátka sedí dole. Teďka se půjdu podívat tamhle na to třetí. Tak, tady mám to třetí včelstvo. Tady už chomáč můžu vidět, že je nahoře. A obsedá tady 1, 2, 3, 4, 5 a částečně 6. uličku. Takže nádhera. A taky tady můžu vidět tu vystráženou vodu, jo. I přesto, že mám otevřený očka, tak ta vystrážená voda tady zkrátka je. A jsem zvědavý, jestli budu mít plesnivý krajní rámky. Minulý rok jsem je plesnivý měl. Dokonce i komorovačky. Uvidím, jak to bude letos. Tak, teďka tady mám ty dva oddělečky, které mám v tenkostěném úlu. To je takový můj hokus pokus. Tady můžeš vidět krásný silný chumáč. Drží se úplně nahoře. Vidím, že tady ještě zásoby mají, jo. Takže pohodička, to je obrovský chumáč. A tady vidím další, jo, tady tak po skromonu, jedna, druhá, třetí, čtvrtá, tady částečně pátá ulička. Jo, taky tady vidím, že zásoby jsou všude, takže pohoda. Takže zatím žádný včelky nepadly, což jsem velice spokojený. Ještě bych tady málem zapomněl na naši krásnou bakfástku, která je vedle tady těchto dvou včelstev. A tady taky vidím, že je všechno v pořádku. Jo. Tady je částečně jedna, druhá, třetí, čtvrtá ulička.
zásob tady mají hábaděj. Tady jsem vlastně nějaké zásoby doplňoval. Asi to nebylo vůbec potřeba, ale nevadí. Aspoň byla jistota, aspoň jsem byl klidnější jak já, tak včelky. Tak a tady mám poslední tři oddělečky. Všude je všechno v pořádku. Tady sedí trošku níž, ale včelky tam vidím. Jo, tady už začínají i vylízat. Jo, je tady spousta teda vody. Potom tady chumáč vidím v pořádku. Vidím, že tady mají i spoustu zásob, když se takhle z boku podívám. Takže OK. A tady vidím chumáč taky, jo. Tohle jsou všechno sklenárky. Všude je všechno v pořádku. Taky tady vidím, že mají zásoby, jo. Nevím, jestli to bude vidět. Ale všechno OK. Takže to mě vlastně ani nepřekvapuje. Zkontroloval jsem teďkom tři hlavní včelstva a sedm oddělků, který jsem dělal fakt jako krásně. To by mě překvapilo, kdyby tady byl nějaký problém, ale stát se může cokoliv. Došlo mi pár zpráv, že jste to měli poctivě zakrmený od července. Přišli jste teďka v prosinci k úlům a úl jste měli prostě prázdnej s plnýma zásobama. Takže prostě stát se může kdykoliv, cokoliv. Člověk nikdy neví. Jo, takže já jsem rád, že mám teďkom zatím 100% jak to říct, životnost, nebo jak to říct, ale teďka už asi přejdeme k těm trošku horším zprávám, což jsou ti mrzáčci, já k tomu řeknu trošku víc informací. Takže taková krátká rekapitulace. Tady tyhle dva, plus tam ten, jsem zakládal až ke konci srpna, fakt úplně ten poslední týden v srpnu. Zakládal jsem je ze tří rámků, jeden byl s uzavřeným plodem a dva se včelama. Tohle berte hodně s rezervou, neznamenalo to, že ten rámeček byl plný včel nebo plný plodu. Spíš tak poskromnu a účel byl takovej, že pokud mi povary dolů, nebo prostě při nějaké příležitosti, pokud bych přišel na podzim, jako říjen listopad o nějakou matku, tak bych to zkrátka tu matku tímhle způsobem doplnil. Považuji to jako za moji snad největší včelařskou chybu. Měl jsem spíš přemýšlet tak, že kdybych někde o matku přišel, tak bych to zkrátka spojil s jiným včelstvem, slabý se slabým, jak se říká třeba. A neměl jsem dělat už tady ty zbytečné zálohy. Tadyhle mám sklenárku, tadyhle mám kříženku, tamhle vzadu mám výgorku. Podíváme se teďka, jak to vypadá, ale vzhledem k tomu, že teďka jsem k tomu přikládal ucho a vůbec nic jsem neslyšel, tak si myslím, že je po nich, jo. Takže se aspoň můžeme podívat, jestli vůbec měli nějaký zásoby, protože já jsem je vlastně, jak jsem je zakládal koncem srpna, tak v září jsem je ještě podněcoval, jo, tam nedocházelo vůbec k žádnému jako zimnímu krmení, tam to ani nešlo, protože to byla hrstka včel a nějaký zimní krmení, až jsem se vlastně rozhodl, že to s žádným včelstvem spojovat nebudu, protože všude to bylo naprosto ideální. Tak jsem začal trošku krmit, ale to byl až v průběh jako konec září, říjen, jo. Takže všechno špatně, takže z tohohle si můžeš vzít takový menší poučení, že takhle se to rozhodně nedělá. A já se teďka na to vrhnu, no. Tak, takže se podíváme na sklenárku. Tyhle mi byly i vykrádány. Ale podívejme se. Tak to jsem nečekal. Tady je chumáček svině. Což ale znamená, že matka to musela dohánět a teďka nevím, jak jsou s tím se zásobama. Ale rozhodně je to lepší zpráva, než kdyby tady nebyly. To jsem nečekal, já jsem si myslel, že se podíváme na padlý včelky. Podíváme se i semka. A tady to vypadá taky v pořádku. Tak to koukám. Tak to mě hodně zarazilo a překvapilo. Příjemně překvapilo. Jo, ještě to ukážu zblízka. Jo, takže tadyhle mám sklenárku. Tady můžeš vidět ještě trošku invertu, kterou jsem jim dával snad v listopadu. Jo, až. Pak to už to přestali úplně odebírat. Ale tady je jako chumáček prase. A tady to vypadá taky dobře. Blbý je, že já bych to zkusil potěžkat, abych věděl, jestli tam mají zásoby, ale pro pět rámků, na kterých jsou, tak nemám žádný odhad. Takže odpoledne, až se udělá těch 10 stupňů,
tak jim kouknu na rámky rychle, no. A po případě jim doplním asi zas ten invert a dám jim to blíž k tomu chumáči, nebo vůbec nevím, nebo těžko říct, co prostě s tím udělám. Jo, takže rozhodně je tohle lepší zpráva, než kdyby to včelstvo tady nebylo. A tady jich je teda brutálně hodně, jo, to čumím. Ještě se půjdu podívat teda na tu vigorku teďka. Tak a tady mám tu vigorku a zdá se, že je taky všechno v pořádku. Jo, vidím je tady. Krásný chumáč. Jo, ještě tady mají taky trošku invertu z listopadu. Ještě tady odebírají trošku. Takže to fakt koukám, já jsem počítal, nebo myslel jsem si, že tady tyhle tři mrzáčky tady najdu bohužel bez včel, nebo prostě padly. A zdá se, že je všechno OK. Ovšem samozřejmě nevím, jak to mají s těma zásobama, když se mi začala krmit tak pozdě. A byla tam fakt jako hrstka včel, tudíž ta královna to musela nějakým způsobem dohnat. Právě taky na úkor těch zásob, že jo? Takže nedělám si žádný iluze, že tam nějaký ty zásoby jako budou mít. Jo, myslím, že kdybych to nechal v klidu, bez toho aniž bych jim dneska přidal nějaký zásoby, tak by mě na jaře padly hladem. Jo, takže to budu muset nějakým způsobem teďka řešit. Každopádně je to dobrá zpráva, 100% životnost, jo, žádný včelstvo, žádný oddělek, žádný mrzáček mi nepadl, takže největší spokojenost. Tak a teďka k tomu stěhování, tady tyhle dvě dvounástávkové včelstva půjdou na místo tady těchto dvou mrzáčků a buckfastka půjde tadyhle na to místo úplně vpravo. Tím docílím toho, že ty mrzáčci, teď už je povyšuju na oddělky, teda už to nejsou mrzáčci, tady tyhle tři oddělky budou pohromadě, tady tu konstrukci chci přesunout semka, protože tady prostě, když se podívám, tak tady nemám žádný prostor, jo, což je o ničem. Jo, sice jsem to nějak minulý rok dělal, ale už to nechci dělat takhle znovu. Takže tuhle konstrukci starou z postele si přesunu buď semka, nebo tam úplně vpravo dozadu. A tak, no, takže takový jsou plány. Ale ještě předtím si půjdu nachystat pokapky celně šťavelové, protože teď máme furt 4 stupně a na to stěhování a další věci si počkám, než bude trošku vyšší teplota. Takže budu si vytvářet pokap kyselně šťavelové 4,2%. Vzhledem k tomu, že nemám destilovanou vodu, tak jsem si tady převařil klasickou, normálně z kohoutku. Tu teďka nechám vychladnout nějakou dobu, potom do ní přidám dané množství cukru a šťavelky, dehydrátu šťavelky, to si ukážeme za chviličku. A ještě nemám nějakou speciální flašku, takže jsem si tady vzal nějakou od sirupu. Udělal jsem si tady dírku a jednoduše potom ten pokap nebo ta šťavelka bude v tomhle a do těch uliček, jo, budu prostě takhle cákat, jo. Musím to mít asi trošku nakloněný, aby mi to stříklo jenom jednou, když to dám takhle. No dobrý, a bude fungovat nějakým způsobem, jo, takže takhle to vypadá. Nechám to teďka vychladnout, pak tam rozmíchám cukřík. Tak, velmi doporučuji aplikaci Včelkulačka, kde si to jednoduše zadáš, kolik chceš mililitrů toho pokapu šťavelky. Já jsem si tam naladil, že chci 500 mililitrů a spočítalo mi to, že mám mít 243 mililitrů vody, do které mám namíchat 365 gramů cukru a následně do toho zamíchat 21 gramů šťavelky. Jo? Takže tady mám tu vodu, 244, to je jedno, ten jeden mililitr, jo, takže spíš důležitý je dodržet ten tu správnou hmotnost šťavelky především. 365 gramů cukru. Tím, že je ta voda i teplá, tak se to bude krásně rozmíchávat. Parádní, takže tohle teďka do toho zamíchám.
Jo, budu to chvilku míchat. A pak tady mám ščavelku, které má být 21 gramů. Ten telefon si tady při tomhle odložím tady na stativ, protože při manipulaci tady s kyselinou ščavelovou je nutná obezřetnost, nesmí se ti to dostat na kůži, hlavně do očí prostě, nesmíš to pozřít, jo. Je to furt kyselina, je to nebezpečný, takže pokud s tím budeš manipulovat, tak fakt s vysokou obezřetností, jo. Tak, cukr se krásně rozpustil, takže teďka na poslední řadě přijde kyselina ščavelová. Jo, hlavně si fakt dávej bacha na ten poměr, abys to měl opravdu, když tam píšou na 4,2% roztok kyseliny ščavelové na půl litru roztoku 21 gramů, tak dej opravdu 21 gramů. Jo. Takže si vždycky nezapomeň, jak se říká, nějak anulovat tady tu misku, jo, aby když ji zvedneš, tak tady budeš mít minusový gramy. Když ji tam dáš, tak budeš mít přesně nulu. A teďka tam dám tu šťavelku. Tak, přesně 21 gramů, nádhera. To vlastně vyšlo. Tak. Takže teďka to vysypu a zamíchám. Tak, šťavelku mám připravenou, ale ještě předtím, než se vrhnu na léčení, tak si půjdu přestěhovat dané úly, vymetu mrtvolky, zkontroluju podložky, ty taky vyčistím, abych pak měl přehled, jaký je spad. A vzhledem k tomu, že už je venku 8 stupňů, tak je to naprosto ideální. Takže se vám ozvu opět za chvíli. Tak, úly mám úspěšně přenesený. Tady mám ty tři mini oddělečky. Teďka si tady ještě napíšu jednu věc, abych v tom měl pořádek. Tak tadyhle mám sklenárku, tadyhle mám kříženku a tadyhle je vigorka. Tak potom, teďka se včelky pěkně rozlítaly, už máme 9 stupňů, krásně svítí slunce. Tady mám ty dvě hlavní včelstva. Tady se teda rozlítali fast. Jo, teďka. Jestli nám je tady jedna sedla. Doufám, že nedostanu žihadlo. Jedno jsem dneska dostal do nohy. Co pak ty? Utíkej, utíkej. Musel jsem mi trošku pomoct. Tady si to taky napíšu, protože tady tohle včelstvo tak je jakoby první, bylo úplně nejvíc vlevo. Tohle je to druhý, prostřední. Tak. A v neposlední řadě tady mám bakfástku. Jo, takže si to taky můžu nadepsat. Ať v tom mám pěkně přehled. Stěhování jsem nenatáčel, nepřijde mi na tom nic zajímavého, na tom, jak prostě nosím úly, a hlavně jsem chtěl, aby to byla rychlo akce, protože to je stres jak pro mě, tak pro ty včelky. Tak a teďka, co mě čeká, půjdu jim vyčistit podmet, podložky, kyselinu šťavelovou jsem si dal do teplé vody, do kýplu, tu mám ještě doma, a jakmile to budu mít vyčištěné ty podložky a všechno, tak si ty včelky přeléčím. Ale ještě před tím přeléčením namrknu rychle tady do těch tří mini oddělečků, jestli už tam náhodou neprobíhá nějaký velký plodování.
protože pokud tam je uzavřený plot, tak do nich kyselinu šťavelovou lít zbytečně nebudu. Tak, takhle to vypadá tady z těch mini oddělečků, takové je spad. Jsem tam mi nějaká včelka spadla na zem a to tady pak sbírají slepice. Na to jste se mi taky ptali, přišly mi asi 2-3 zprávy, že jak to je se slepicema a včelkama, jestli to vadí nebo nevadí. Ale vůbec to nevadí, ty živý nezobou, ty mrtví takhle potom uklízí. Jediný problém je někdy tady ten kohout, který útočí, ale já jsem s ním v pohodě. Když semka přijde někdo cizí, tak se po něm rozbíhá po celé zahradě. Jo, takže taková vzájemná spolupráce tady. Takže takhle vypadá spad z 11 úlů. Tam do těch dvou vlevo se bohužel nemůžu dostat, protože tam mám špatné dno. Ale takhle to vypadá, myslím, že úplná pohodička. Největší spad byl tady z těchto dvou. Jo, tam byla fakt poměrně velká část. Ale objevil jsem jednu abnormalitu. A právě to tady u toho třetího, dá se říct, včelstva, tak tam bylo tak 20-30 mrtvolek, jo. Měli to už uklizený, nebo pravděpodobně to měli fakt už uklizený, jo, takže velice dobrý čistící put, nebo jak to říct. Potom tady u těch dvou tenkostěných, tam toho bylo taky velice málo, jo, takže paráda. Tady o tomhle úlu jsem ani moc nemluvil, ale tady mám matku z nouzáku, svoji vlastní, jako vlastně jedinou svoji vlastně z minulého roku. A zatím, tyjo, když přemýšlím nad tím larvením v dubnu, tak tahle královna splňuje všechno, co potřebuji, i když je z nouzáku, a to se říká, že jsou ty matky míň kvalitní, tak tohle včelstvo je klidný, dostal jsem je do dvou nástavků a ten čistící put, no ještě uvidím, co vlastně budu larvit, jestli bakfástku, kříženku, vigorku, sklenárku, nebo tady tu svoj vlastní. Tak, podmet mám vymetený, podložky mám taky čistý a teďka ještě před pokapem, kyselinou šťavelovou, se podívám do tady těchto tří mrzáčků, jak se mi nazýval. Jo. Musím se podívat, zda tam není uzavřený plot, protože těch včelek je tam fakt jako pětinásobek, než co tam bylo před tím měsícem, když jsem se díval naposled. Takže to pravděpodobně ta královna dohání na úkor zásob. Takže tady mám nějaký těsto, po případě, že bych jim doplnil, jo, a tak, no. Takže pokud tam bude uzavřený plot, tak pokap šťavelkou je úplně zbytečný a uvidím, no. Jo, takže první odděleček sklenárka. Tady vidím, že zásoby mají, takže paráda, tady z druhé strany se to taky leskne. Otázkou je, co tady ve středu.
tady to vypadá, že zásoby mají. Že to nebude zase tak strašný. A plot nikde nevidím, ani vajíčka ne. Přitom tohle je takovej černý rámek. Se podívám tady na ten jako poslední a vypadá to líp, než jsem čekal. Jo, hele, je to v pohodě. Je to v pohodě. Tady mám matku. Vajíčka nikde nejsou, ani uzavřený plot nikde není. Zásoby tady vidím, že mají. Trošku těsta bych jim tam plácnout mohl, ale je to OK. Podívám se ještě do těch dalších dvou. Teďka jsem se díval na počasí, je 10 stupňů, takže to je úplná parádička na nějakou takovou rychlou kontrolu a tady za mnou můžeš vidět, jo. První prolety. Stihl jsem to stěhování fakt za minutu 12. Musím se pochválit. a tak no. Takže teďka jdu tadyhle na kříženku. Kde už toho moc nemají. Tady už mají taky jenom trošičku, jo. Tyhle jsou v opoznání o dost slabší než ta sklenárka. Zatím se to tak jeví. Rámek je trošku tiší. Jo, tady vidím královnu. A vajíčka nikde nejsou, takže parádní. Jo, tyhle jsou hodně malinký. Na to, že ty sklenárky byly vykrádané, tak se s tím poradili nejlíp. S tou nehezkou situací, kdy jsem je vytvářel až na konci srpna. Jo. Těch zásob mají fakt málo, takže tady těsto doplním a bude to OK. Tak.
Takže to by byla kříženka. A teďka se podíváme na Vigorku. Se budu muset vytáhnout asi rámek. Tak, tady nějaké zásoby jsou. Jsou ještě taky nějaké zásoby trošku. Co se týče počtu, tak jsou na tom hůř než sklenárky a líp než kříženka. Díky, včelka. Tak. Jo, tady je královna. Vajíčka tady taky nikde nevidím. Žádný plot nikde. Paráda. Zásoby taky nic moc musím doplnit všude. Teď se mi trošku naštval. Jsem dostal žihadílka. Ale ty vigorky byly takový ostřejší aj předtím. Tak. Tak jo, takže to by byly takový ti moji tři mrzáčci. Můžeš vidět, že zakládat
rádoby oddělek v srpnu je blbost, protože potom budeš řešit problémy, že nemají zásoby a tak, je toho vadina. Pokud chceš zakládat oddělky, tak nejlíp v květnu. Když ho založíš v květnu, tak ho vytáhneš tadyhle na dva nástavky a ten oddělek ti bude vypadat nějak takhle. Jo. Takže toť vše. Já si teďka zajdu pro šťavelku. Udělám ten pokáp. To bych taky mohl natočit třeba u jednoho oddělku nebo včelstva. Jak to tam liju a potom jim tam dám to těsto tady těm třem. Všude jinde jako zásoby nejsou žádný problém, jo, jenom fakt tady ty tři. A ještě jedna věc, můžeš si všimnout, že jsem jim otevřel česna. Předtím jsem měl česna zavřený, protože tady fakt bylo jako hrstka včelek tady byla, jo, v každým před tím měsícem. Měli otevřený jenom očko a potom tady potom každý včelstvo, každý oddělek má ještě otevřený očko, tady to zadní, jo, takže takhle to vypadalo. Tak a teďka už jdu na léčení, mám tady kyselinu šťavelovou v teplé vodě a říkám v teplé, ne v horké, prostě pokojová teplota. A nemám rukavice žádné, tak jsem si vzal takhle dva sáčky. Běž, utíkej. A úplně jednoduše ten pokap udělám přímo do chomáče. Ukážu to zase tady u těch tří mini oddělečků. Tak a na závěr krmení. Do každého přišlo zhruba půl kila, jo. Takže tady tyhle tři oddělečky budu sledovat. Tady už můžu vidět, jak se do toho pustili, jo. A uvidím, jak to s tímhle třema oddělkama bude vypadat.